Je to ideální vrah. Nemá svědomí, nepotřebuje motiv, nechce dokonce ani odměnu. Je to čirý zlo? Usmrcení v našem okrsku? Ve městě nám řádí masový vrah. O 10 dní se Wilsonou stane 49. štátom Spojených států amerických. V tom případě navrhuji požádat o pomoc Washington. FBI, inspektor Wood. Klidně mluv po vašem, chlapče, měl jsem českou kojnou. Jak daleko je patologie? Asi 10 minut jízdy. A nejbližší bar? Chci do pitevny. Já protestuji, slyšíte? To, co vám řádí ve městě, není obyčejný vrah. A můžeme být aspoň nějak FBI nápomocní? Držte ode mě štětky, novináře a kruce někoho, komu můžu 100% věřit. Jeho. Zkoušky na palnou zbraň dělám až na zelený čtvrtek. Pokoj s tebou, matko. Chceli perforovat moju dceru. Je to policajní orgán. Čo se to v mojom městě děje? Mám samé špatné zprávy. Jako doma. To je konec. Na životě je nejsmutnější, že poslední slovo v něm mají vždycky idioti.